Wow, takže já vás zdravím u mého nového videa. A dneska bych vám chtěl ukázat 5 plus 1 easter eggů. 5 plus 1 znamená, že to je 5 easter eggů a jeden taková spekulace, nebo nevím to přesně, jestli je to ono. Takže vrhneme se na první easter egg. Tak, prvním easter eggem se nachází tady na mapě, tady u těch ruských kol, a je to takovej stroj, takovej generátor, a vypadá to jako robot z Borderlands. Takovej ten robotek, teďka nevím, jak se jmenuje, já Borderlands nehraju, nebo jak se to jmenuje ta hra, ale nějak takhle. Takže to by byl robůtek a teď se vrhneme na druhý easter egg, který je hned tady vedle toho. Druhý easter egg je Burger Shot, nebo v GTAčku San Andreas jste mohli taky vidět Burger Shot. Tady je napsáno Burger Shot, i ta značka napovídá, že je to ze San Andreas, jak si víte. Vidíte, Burger Shot. Je to blbě vidět, ta textura je taková divně udělaná, ale je to Burger Shot. Druhý easter egg se nachází hned vedle toho. A to je ten... Teďka nevím, jak se jmenuje. Johnny Glebit. Nevím to přesně, asi Johnny Glebit z GTA The Lost and Damned, nebo jak to je. To by byl třetí easter egg. Teď se vrhneme na čtvrtý. Jo, čtvrtý, ten se nachází taky hned poblíž, hned tam zaběhnu. Tak a jsme tady. Tady je ten Burger Shot a tady je Clucking Bell. Nebo to je ze San Andreasek, taky můžete znát takový ten obchod, kde se můžete vyléčit, když máte málo životu v GTA San Andreas, to je taková restaurace. A Burger Shot je taky restaurace v GTA San Andreasek, tam se taky můžete vyléčit, když máte málo HP. A vrhneme se na to, teďka byly 4 easter eggy a teď vám řeknu ten plus 1. Ještě se vrhneme na ten 5, ok? Se vrhneme na ten plus 1. Plus 1 je tady popelnice Hobo. Pokud znáte tu online hru Hobo na stránkách, nevím, ale prostě je to online na webu, jmenuje se to Hobo, ta hra. A má to několik dílů, Hobo 1, Hobo 2, Hobo 3, Hobo 4, Hobo 5, Hobo 7, Hobo 8 a tak dále. A mě napadlo, že by to mohlo být jako nějaká reklama na tu hru, protože ten Hobo je bezdomovec. A proč se sakra jmenují ty popelnice Hobo, ty bezdomovci jsou u popelnic, vybírají popelnice, tak proč by to třeba nebylo ono? No nevím, o tom se dá spekulovat hodně dlouho. A teďka vám ukážu poslední easter egg, který je docela zajímavý. Nachází se
No, teď to nevím přesně, až tam přijedu, tak vám to ukážu. Takže zatím čau. Sorry. Takže jako poslední easter egg je dost zajímavý. Já vám ho hned ukážu, možná už někteří ho viděli omylem. Já půjdu takhle skrčenej dolů a představuju vám GTA budovu. GTA 5 budovu. Vidíte ten znak V? To je... Nevím, jestli je to pravda, ale to, nevím, jestli to rockstaři nějak udělali, že je to prostě GTA 5 budova. Vypadá zajímavě a to logo V je v tom názvu GTA 5. Takže nevím, jak to je, o tom se taky dá spekulovat hodně. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Moc mi to potěší, když mi dáte odběr. A sdílejte to svým kamarádům a takovýhle. A já se budu u vás těšit u dalšího videa, pokud se vám tyto easter eggy líbily. Nezapomeňte dát like, to už jsem jednou říkal, i odběr, to už jsem taky říkal. A uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím čau. Sakra špatná ulička.